Ty vole. Jako jsem byl v té pohodě. Ten bych dodal, pak. Unězy. To je dobrý, takhle jezdí. To nevědu. To nevadí, vole, aspoň co nejdál. To nevadí, to nevědu. Mě to vadí. Že to ujede? Ty jsi ho takhle čuráci. Jak jsi to čurá? Běžte asi mu tlačit. Běžte mu asi tlačit možná.
Podhazuj mu to! Podhazuj mu to!